Já když jsem dostal téma kázání, Stašek se se mnou na tom nedomlouval, jen mi to poslal mailem, tak jsem si říkal, kázání, vyučování, o čem to mám mluvit? Budu přednášet nějakou homilitiku tady, nebo... Ale když jsem se za to začal modlit a uvažovat nad tím, tak jsem zjistil, že možná budu mít málo času. A že to je velmi zajímavé téma, že to je velmi, velmi užitečné se nad tímhletím zamýšlet. A já bych předeslal to, že chci mluvit z pohledu posluchačů. Já sám taky velice často teď jsem posluchačem. Já předtím jsem nějakých 20 let každou neděli kázal, a takže že jsem nebyl příliš jako posluchač, ale teď si to užívám. Musím se přiznat, že teď si užívám to, že můžu sedět a poslouchat. A tak chci mluvit právě tady z tohohle toho pohledu. Nicméně já bych se zeptal, Dobroslave, proč to děláš? Kázání a vyučování. Proč to děláš? Jednou větou. Jsme se nedomlouvali. Tady byl asi nějaký hluk, ale já jsem ti to říkal. Nicméně, jednou větou se to nedá, ale já jsem přemýšlel včera, když jsme s Alicí si četli jednu knihu, a že minulý rok na podzim to bylo 40 let, kdy Bůh přišel do naší rodiny a všech 6 sourozenců, byli jsme mladí děcka, jsme uvěřili v Ježíše Krista a přišel život do naší rodiny. Přišel život, o který jsme nikdy nepřemýšleli, ale přišel život, který přichází skrze víru v Ježíše Krista. A od té doby vím, že sdílet se s evangeliem, sdílet se s Božím slovem, sdílet se s lidma, kteří ani nevědí, co můžou mít, když se setkají osobně s Ježíšem Kristem, a těch lidí kolem nás je tolik, a to je asi ten důvod, protože Ježíš říká, že to, co jsme vzali zadarmo, že máme dát dál, a ta naděje, která je v něm, je dobrý se s ní sdílet. A my jsme včera s Alicí četli asi hodinu spolu svou knížku a najednou já jsem byl tak dotčený Bohem, protože jeden člověk, který tam nějak prostě, o něm to bylo a tolik lidí bylo dotčený tím jeho, tou jeho službou, tak já jsem najednou nemohl číst dál a takhle mi se slzy tekly po tváři a podíval jsem se na Alici. Alice na tom nebyla vůbec líp než já. Byla na tom zrovna tak dobře, já jí slzy tekly po tváři a tak jsme se mohli modlit a děkovat Bohu za to, že v něm je ten život. Takže proto to děláme asi. Jo, já mám smysl. Takže děláme to proto, abychom sdíleli Boží slovo. A já bych chtěl říct to, že to kázání a vyučování není to jenom předávání nějakých informací. Boží způsob je učednictví. Pán Bůh, učednictví je dělání to, co jsme se naučili od Boha. Jo, je to jenom víc, než jenom se sdílet s nějakýma informacema. Problém je, že v mnohých církvích existuje mnoho vyučování pouze na té lidské úrovni. Jo, že my potřebujeme být vyučováni Bohem. My potřebujeme přijímat Boží slovo. To je taky to, za co já se modlím, když mám kázat nebo když mám vyučovat. Prostě, Pane, co chceš říct? Použij si mě jako svoje ústa. A vlastně o to jde. Jde o to neříkat, nedělat to vyučování jenom na té lidské úrovni. My ve Skutcích čteme v 5. kapitole je taková rada Gamaliele, jednoho farizea. A vlastně na to můžeme vidět, že to, co je lidské, že nemá trvání. Je tam prostě apoštole, vznikla taková situace, že apoštole naštvali celou veleradu a oni je chtěli zabít a ten Gamaliel se jich zastal a říká jim, jestli je tenhle plán či dílo z lidí, tak zanikne samo,
ale jestli je od Boha, tak to nebudete moc zničit ani kdybyste je zabili, ty učedníky. A v podstatě na tom můžeme vidět to, že to lidské, to je boží moudrost, kterou Gamaliel měl. To lidské není stále, není trvalé. A je třeba, abychom chápali ten takový duchovní princip, že to, co je z člověka, tak to je poskvrněné tělesnou přirozeností naší. A v podstatě, pokud je to jenom z člověka, tak pro Ducha Svatého je to nepřijatelné. A v podstatě spíš se toho chopí nějací jiní duchové, nějakého takového vyučování nebo sdílení duchovních pravd jenom na té lidské úrovni. Jo, chci zdůraznit, že potřebujeme být vyučováni Bohem. A musíme na to dbát. A o tom právě chci dneska mluvit. Jak poznáte, že jste vyučováni Bohem? To je jedna taková věc. A druhá věc, co pro to můžete udělat? Co pro toho mohu udělat já jako posluchač? Takže ta první věc, podle čeho poznáme, že jsme vyučováni Bohem. Já jsem si zapomněl svůj ovladač. Vyučování Bohem přináší pokoj. Že ten text, který čtete z Izajáše, synové pak tvoji všichni vyučení budou od Hospodina a hojnost pokoje budou mít i synové tvoji. Nebo studijní překlad, synové tvoji budou Hospodinovými učedníky. Vyučování od Boha přináší pokoj. Podle toho můžete poznat, že vás Bůh vyučuje. Taková druhá věc je, jestliže nasloucháte Bohu, jestliže nasloucháte Božímu slovu, tak to přináší víru. To je další důležitá věc, podle které můžete poznat, že Bůh s vámi jedná, že přijímáte Boží slovo. A další taková věc je, že to přináší už. Přináší to přiblížení se k Pánu Ježíši. Přináší to, je to prohloubení obecenství vztahu s Ježíšem. Pán Ježíš řekl, v prorocích je napsáno a budou všichni vyučeni od Boha. Každý, kdo od Otce uslyšel a vyučil se, přichází ke mně. Při kázání a vyučování, které je od Boha, jde víc než jenom o nějaké pouhé předání informace. Jo, to, co Pán Ježíš dělal učedníky. Pán Ježíš uváděl lidi do procesu učednictví. Nebylo to jenom to, že jim předal nějaké rozumy. A bylo to na nadpřirozené úrovni. V Markovi je napsáno, že byli ohromeni jeho vyučováním. Protože je učil jako ten, kdo má pravomoc. Prostě když Ježíš vyučoval, tak to bylo něco víc než jenom lidské. A na jednom místě Pán Ježíš říká takovou důležitou věc, když se sdíle s učedníkama, jestliže toto víte, jste blahoslavení, jestli to budete taky dělat. A to je, myslím, důležitá věc, důležitý princip pro učednictví. Ježíš vyučoval v moci, byl to v moci Ducha Svatého, takže lidi byli udivení, byli ohromeni, je tady napsáno. A on vedl své posluchače k tomu, aby to taky dělali. Aby nejenom naslouchali, nejenom aby do sebe nasáli ty informace, ale aby to dělali, a o tom je učednictví. Je to v podstatě takový celoživotní závazek. Není to jenom si v neděli na dvě hoďky odskočit od televize, ale jde o skutečně celoživotní proces, do kterého se, který mi potom přinese hluboký boží pokoj. No, učednictví to je vlastně trénink, je to vybavení pro službu, není to jenom takové pouhé předání informací. Jde o to, abychom prostě to, co známe, abychom uváděli do své životní praxe.
Můj otec byl velice praktický člověk, ono v podstatě to byla i moudrost rabínů. On mi říkával, chlap se musí uživit rukama. A dal mě do učení. Potom, a řekl mi, nejdřív se vyuč, ať máš nějaké řemeslo, a potom si dělej školy, jaké chceš. A v tom učebním poměru, v tom, když jsem nastoupil do té školy, tak tam jsme měli týden školu a týden praxi. A v té praxi jsme měli svého mistra a ten mistr nám řekl teorii a hned nás to nechal udělat. Nebo jiný příklad, rodiče, když vychováváme děti, když vychováváte děti, tak učíme děti, jak se mají chovat, jak dodržovat hygienu. A nejenom, že jim řekneme, co mají dělat, ale dohlídneme na to, aby to taky udělali. A já vidím, že to je boží princip, to je boží způsob vyučování. Prostě uvádění do praxe. Ještě navíc pán Ježíš dal učedníkům určité vybavení. To je důležitá věc, že on je nejenom jim řekl tu teorii a nechal je prakticky věci dělat, ale on jim dal i zmocnění. On jim dal moc uzdravovat, vyhánět démony. A v podstatě to pán Ježíš dává i nám. Charismata, to je takové vybavení naše pro službu, pro naši službu. Ovšem problém je ten, že i v církvích existuje mnoho vyučování jenom na té lidské úrovni a to nepřináší právě dobré ovoce. Jo, pokud je vyučování jenom na té lidské úrovni, tak lidé následují jenom nějakého člověka nebo nějakou zvláštní teorii. A já teď se umyslně nedotýkám ničeho konkrétního, ale v podstatě tak vznikají sekty nebo nějaké různé podivné skupiny s nějakým takovým zvláštním důrazem. Sektář nebo sekta je člověk nebo skupina lidí, kteří se oddělují od Božího, od těla Pána Ježíše Krista. A naopak Boží vyučování nám dává život a pokoj. Když přijímáme vyučování od Boha, tak je v tom život, je v tom svoboda. A přiblíží nás to k Bohu. Vyučování Bohem, ten výsledek je, že prostě náš vztah s Bohem se buduje, buduje nás to jako služebníky. Přijímáme, dostáváme hluboký Boží pokoj, vede nás to do Božího pokoje. Důležitá druhá otázka, které se chci věnovat trošku víc. Co proto máme udělat my, abychom byli vyučováni Bohem? My jako posluchači, co proto já mohu udělat? Jo, není to tak, že řeknu kazateli, promiň, dneska to nebylo dobrý. Dneska ke mně Bůh vůbec nemluvil. Z 99%, to se nedá vyjádřit procenty, ale prostě z velké části to záleží na mě jako na posluchači. Samozřejmě i kazatelé jsou jenom lidé a myslím, že všichni známe, že se někdy kázání taky nepovede, ale hodně záleží na tom, na mě jako posluchači. Bohu totiž záleží na našem charakteru. A to je to, na co Pán Bůh se zaměřuje v našem životě. V epištole k Židům je popsán takový směr Božího výcviku. Jak nás Bůh chce vyučovat. Židům 5. kapitola od 11. verše. O něm máme mnoho co říci, a je to obtížné slovy vysvětlit, protože jste se stali línými ke slyšení. Neboť ačkoliv jste tou dobou měli být učiteli, opět potřebujete, aby vás někdo učil počáteční základy božích výroků. Stali jste se těmi, kteří potřebují mléko a ne hutný pokrm. Neboť každý, kdo potřebuje mléko, je neskušený ve slově spravedlnosti, protože ještě nemluvně. Pro dokonalé však je tuhý pokrm pro ty, kteří mají smysly návykem vycvičeny k rozsuzování dobrého a zlého. Pro
dokonalé je však tuhý pokrm pro ty, kteří mají smysly návykem vycvičeny k rozsuzování dobrého a zlého. Takže abychom se nestali línými ke slyšení, ale byli způsobili k tomu procesu božího vyučování, tak potřebujeme mít smysly návykem vycvičeny k rozsuzování dobrého a zlého. Když se podíváte ve studijním překladu do poznámek, tak to slovo návykem má určitý význam. Týká se toho našeho chování, týká se to naší povahy, našeho charakteru a týká se to našich zvyků a způsobů života. A to je to, v čem se potřebujeme cvičit. My potřebujeme se cvičit k rozsuzování dobrého a zlého ohledně našeho chování, ohledně našeho charakteru. Musíme umět rozeznávat dobré a zlé i sami u sebe. Náš způsob života se tím musí řídit. Že umíme rozeznat dobré a zlé. A to je způsob, to je něco velice důležitého, jestliže chcete přijímat vyučování od Boha, jestliže chcete přijímat Boží požehnání pro sebe, tak v tomhletom se potřebujeme cvičit. Na to je třeba se zaměřit. A to nám dá schopnost přijímat to vyučování. A Bůh požaduje některé naprosto konkrétní věci. Já chci tady některé ty nejdůležitější zmínit. V čem nás Bůh chce cvičit? Ta první věc je závazek poslušnosti. Tohle to je úvod epištoly Petra. Většinou ty úvody lidé přeskakují, když čteme. Ale tady je napsáno něco velice důležitého. Petr apoštol Krista Ježíše vyvoleným příchozím a rozptýleným v Pontu, Galacii, Kapadokii, Azii, Bitinii podle předzvědění Boha Otce v posvěcení ducha. A teď k čemu nás Duch Svatý posvěcuje, nebo k čemu nás oddělil? K poslušnosti a k pokropení krví. Že my potřebujeme, Duch Svatý nás oddělil k tomu, abychom ve víře vzali odpuštění hříchů skrze oběť Pána Ježíše a k poslušnosti. Poslušnost je velice důležitá věc. Jo? Není to tak, velice často, my všichni máme rádi svobodu a velice často se to říká tak, no mohl by si poslechnout, ale nebudeme tě nutit v žádném případě. Máš svobodu, můžeš, nemusíš. Bůh tě nenutí. Není to tak. Boží milost je mince, která má dvě strany. Ta první strana, my jsme Boží synové, my jsme dědici Božího království. Ta druhá strana je, jsme otroci Ježíše Krista. A ty dvě věci k tomu patří nerozlučně k sobě. Jestliže jsme vstoupili do Boží milosti, jsme otroci Ježíše Krista. A s otrokem se nediskutuje, jestli se mu chce nebo nechce. Je to dobré, abychom si to jako Boží děti, jako Boží synové, abychom si toto uvědomili. Ono taky, pokud milujeme Boha, tak nám nedělá potíže nějakým způsobem se podřídit. Pokud důvěřujeme Bohu a známe jeho lásku, nedělá nám potíže se podřídit autoritám, jedni druhým a především Bohu a Božímu slovu. To je naprosto, naprosto snadná věc. Ten Boží požadavek je být poddajný, abych byl poddajný, abych byl poslušný. A mně připadá, že někdy křesťané jen tak proplouvají životem a závazkům se vyhýbají. A když se jim chce, tak činí, když se jim nechce, tak si najdou nějakou výmluvu. Není to tak. Prostě skutečně jako Boží děti máme závazek poslušnosti a v podstatě jde o to, abychom se nevymlouvali. Když Pán Ježíš vyučoval Boží slovo, tak mu někteří vyslovovali nedůvěru. Že on tam diskutoval s Židama a Pán Ježíš jim na to odpověděl velice zajímavým způsobem. Ježíš jim odpověděl,
Mé učení není mé, ale toho, který mě poslal. Bude-li někdo chtít činit jeho vůli, pozná, zda je to učení z Boha, nebo mluvím-li sám ze sebe. A to klíčové slovo, které tady vidím, je chtít činit. Bůh nebude vyučovat ty, kteří nechtějí činit. Pokud nechci činit Boží vůli, Bůh mě nebude vyučovat. Bůh nám nedává svoje vyučování proto, abychom se blízkli, abychom něco znamenali, aby jsme ukázali, že jsme lepší, aby jsme získali nějaký diplom. Ne to, co víme, nás činí úspěšnými, ale ochota činit. Činění Boží vůle nás činí úspěšnými. A otázka je vždycky, co chcete, co chci. Položte si každý tuhletu otázku. Co chceš? Co chci? A já vám řeknu, že Bible v tomhletom směru je velice univerzální kniha. Najdete tam to, co hledáte. Jestliže se chcete vymluvit na nějaký svůj hřích, najdete to tam. Jestliže chcete činit Boží vůli a podřídit svůj život Bohu, najdete to tam. Otázka je, co chceš, o co usiluješ, co hledáš. Pán Ježíš, vrátím se k tomu slovu z Jana 13:17. Pán Ježíš řekl učedníkům při jednom takovém důvěrném setkání, jestliže toto víte, jste blahoslavení, budete-li to činit. Víte, při jaké příležitosti tohleto Ježíš řekl? Měli spolu večeři a prostě Pán Ježíš mluvil s učedníkama a potom najednou vstal, přepásal se nějakou osuškou a začal jim umývat nohy. A v podstatě v tehdejší době to byla práce otroka. Když jste přišli do domu nějakého bohatého člověka, tak jeho otroci vám umyli nohy. A Pán Ježíš vlastně udělal takovou otrockou práci a říká, jestliže jste toto víte, jste blahoslaveni, když to budete činit. Některé církve dodnes je tam zvykem, že při večeři páně si umývají nohy. Já si myslím, že Pán Ježíš tím myslel trošku něco jiného. Pán Ježíš tím myslel ten akt té služby, toho pokoření se a to, že on udělal velice takovou nízkou službu. A říká učedníkům, když tohle to... A potom jim řekl, vy říkáte, že jsem učitel a mistr a pán a já jsem. Dobře říkáte. A potom říká to, a když ale toto víte, tak jste blahoslaveni, když to budete činit. V jiné situaci Pán Ježíš to zopakoval učedníkům, když oni se dohadovali, kdo je největší, tak Pán Ježíš říká, když se chcete dostat do té vedoucí pozice, nebudete to dělat tak jako ve světě. Že? Matouš 20. kapitola od 25. verše Pán Ježíš si je zavolal a řekl, víte, že vládci národu panují nad nimi a velcí nad nimi vykonávají svou svrchovanou moc. Mezi vámi tomu tak nebude, ale kdo by chtěl mezi vámi se stát velkým, bude vaším služebníkem. Kdo by chtěl být mezi vámi první, bude vaším otrokem. Stejně jako syn člověka nepřišel, aby si nechal posloužit, ale by posloužil. Takže Boží požadavek je dát se k dispozici, vstoupit do toho Božího povolání, sloužit, být poddaný a poslušný Bohu a sloužit. Další taková věc, která je důležitá pro Boží vyučování, pokora a bázeň před Bohem. Jak je na tom člověk, který se bojí Hospodina, bude ho vyučovat cestě, kterou má zvolit? Že? Žádný učitel, já už jsem o tom tady nedávno mluvil, tak jenom krátce, žádný učitel nás mnoho nenaučí, pokud budeme mít nesprávný postoj. Jo, každý učitel, pokud má být úspěšný ve vyučování, musí u svých žáků mít zdravý respekt. A pokud nezaujmeme správný postoj vůči Bohu, tak Bůh je moudrý a nebude v nás vyučovat.
Proč? Protože prostě to nemá cenu, protože se, stejně bychom se nic nenaučili. Takže úcta a bázeň je další takový důležitý požadavek. A je to velice důležité, jaký vztah máme i k Božímu slovu. Takový máme i k Bohu samotnému. V proroku Izajáši na konci v 66. kapitole je napsáno, ve zkrácené verzi to řeknu, na toho patřím, říká Bůh skrze proroka Izajáše, na toho patřím, kdo se třese před mým slovem. Máš úctu a respekt před Bohem a před Božím slovem? Opravdovým problémem ve školství je, že děti jsou nevychovaný a nerespektují učitele. Já jsem 20 let, náš sbor působil na jedné základní škole, 10 let jsme tam dělali školní klub a mohl jsem to vidět na vlastní oči. Děti nerespektují, dokonce ani svoje rodiče nerespektují. A opravdovým problémem dnešního křesťanství je, že někteří křesťané jsou nevychovaní. A je dobré, abychom si každý sám teď, prosím, nerozlížejme se teď okolo, každý sám, abychom si sami řekli, skutečně jsem takový, jaký mám být. Když je třeba prostě, je dobré si to uvědomit. V epištole Židům je napsáno, Židům 12. kapitola od 9. verše, také v našich tělesných otcích jsme měli vychovatele a měli jsme je v úctě. Nebudeme mnohem více poddání otci duchů, abychom žili? Vždyť oni v skutku na krátký čas vychovávali, jak jim připadalo správné. On však k užitku, abychom dostali podíl na jeho svatosti. Každá výchova se ovšem v tu chvíli nezdá být radostná, ale krušná. Potom však vydává pokojné ovoce spravedlnosti těm, kteří jsou jí vycvičeni. Proto napravte umdlené ruce a schromlá kolena a čiňte přímé stezky pro své nohy, aby se to, co je chromé, nevyvrátilo, ale naopak se uzdravilo. Takže úcta a zdravý respekt vůči Bohu a vůči jeho slovu, být poddán. To je podmínka pro to, aby nás Bůh vychovával a vyučoval. Velice důležitá podmínka. A samozřejmě to vyučování může být i v určitém stádiu nepříjemné. Jo, Pavel tady píše, že ta výchova se někdy zdá být krušná. Jinde v 2. Korinským 7:10 Pavel napsal, zármutek, který je podle Boha, působí pokání k záchraně. Jehož nelze litovat, kdežto zármutek světa působí smrt. To znamená to, že když mě Bůh vyučuje, že mohu být i na chvíli zarmoucený. Že ne vždycky to musí být příjemné. Nicméně na konci toho vyučování ten konečný výsledek je vysvobození, uzdravení a pokoj a požehnání. Tak další taková věc, vytrvalost a trpělivost. Vytrvalost je taková aktivní záležitost, ale trpělivost já vnímám jako pasivní postoj. Jo? V Židům 12. kapitola, proto i my majíce kolem sebe tak velký oblak svědků, odložme veškerou zátěž a hřích a snadno nás ovějící a s vytrvalostí běžme závod, který je před námi. S vytrvalostí běžet závod, to je záležitost akční. To je dynamická záležitost a víra je dynamická. Ne statická. Víra vás nenechá sedět v nečinnosti. Víra znamená pohyb, změnu. Že v Římanům 10:10 je napsáno, že srdcem se věří ke spravedlnosti. Srdcem, ne hlavou, srdcem se věří ke spravedlnosti. A tady je to přesně přeloženo. To sloveso věřit bývá často ve spojení s předložkou ke nebo do. Sloveso věřit znamená pohyb. Není to nic statického, znamená to změnu. A srdcem se věří ke spravedlnosti, ne ve spravedlnost, jenom jako nějaké pouhé uznání, jako nějaké teorie nebo nějaké správnosti, nějaké ideji. Jo, není to jenom pouhé rozumové uznání. Ke spravedlnosti, to znamená, že věřím způsobem,
který vypůsobí změnu, který přetvoří moje zvyky, můj charakter. A moje dlouholetá zkušenost, to není jenom teologie, ale moje dlouholetá zkušenost je, že kdo uvěří, kdo se otevře Boží milosti, tak ví, co to je hřích a nenávidí hřích. Hřích prostě je pro něj něco cizího. Člověk, který přijal Boží milost, miluje pravdu a spravedlnost a má proto takový jakýsi duchovní radar. Má proto cit. Nemusíte toho člověka moc nějak usměrňovat, vysvětlovat mu. Takový člověk sám je aktivní a sám bude jednat ve svém životě. Na základě toho, co mu Duch Svatý ukáže. Takže to je důležitá věc, kterou Bůh požaduje, abychom byli vytrvalí, aktivní ve víře. Ta druhá věc je trpělivost. Už. Toužíme však, aby každý z vás projevoval stejnou horlivost k nabytí plné jistoty naděje, která vytrvá až do konce. Abyste nezlenivěli, ale napodobili ty, kteří jsou skrze víru a trpělivost dědici zaslíbení. Když Bůh dal zaslíbení Abrahamovi, neměl nikoho vyššího, při kom by učinil přísahu, přísahal při sobě samém a řekl, jistě tě zahrnu požehnáním a velmi tě rozmnožím. A tak trpělivě vyčkal Abraham a dosáhl toho zaslíbení. Tady můžete vidět obě ty složky. Víra je ta dynamická, trpělivost je ta statická, to trpělivé očekávání na Boží vůli, na Boha. Abraham čekal řadu let. Když mu bylo 75, tak mu Bůh řekl, že z něho učiní velký národ. Když mu bylo 100, za 25 let se mu narodil Izák. Víme, že Abraham taky začal být netrpělivý, že začal hledat nějaké svoje lidské řešení a byly z toho jenom problémy, že byl z toho Izmael. A ty problémy přetrvávají dodnes. A důležité je, že ty osnovy toho Božího vyučování si neurčujeme my, to určuje Bůh sám. Jsou prostě situace, kdy procházíme nějakou zkouškou, nějakým trápením a kdy Bůh mlčí. Nebo nám se zdá, že mlčí. A prostě nejedná Pán Bůh tak, jak bychom si přáli. To se stává dost často. A já se teď budu sdílet s takovým slovem, které jsem jednou přijal, když mi bylo hodně těžko. Je to z pláče Jeremiáše, 3. kapitola od 25. verše. Dobrý je Hospodin těm, kteří očekávají na něj. Duši té, kteráž ho hledá. Dobré je trpělivě očekávajícímu na spasení Hospodinovo. Dobré je muži tomu, kterýž by nosil jeho od dědictví svého, kterýž by pak byl odpuštěn, trpělivě se má v tom, což na něj vloženo. Dává je do prachu ústa svá a až by se ukázala naděje. Nastavuje líce tomu, kdož jej bije a sítě se potupou. Neboť nezamítá Pán na věčnost, nýbrž ačkoliv zarmucuje, však slitovává se podle množstvím svého milosrdenství. Když jsem procházel tím velkým zápasem, bylo to takové moje nejtěžší období mého života, tak Bůh ke mně promluvil skrze tohleto slovo. A já jsem pochopil, že když procházím utrpením, protivenstvím, tak to nesmím vzdát. Musím vytrvat. Počkám si na to dobré Boží. Projdu tím a počkám si na Boží požehnání. Na to, až Bůh bude jednat. A přátelé, musím vám říct, že většina Božích mužů něčím takovým prošla. Bůh prostě provedl takovým vyučováním na poušti. Je to takový specifický způsob vyučování, když prostě Pán Bůh jedná s naším charakterem. To je většinou doba, kdy Pán Bůh nejedná s našima okolnostma, ale s námi osobně, s naším charakterem. Abraham, Mojžíš, David, apoštol Pavel, vy všechny prostě Boží služebníky, když si vezmete, všichni prošli něčím takovým. A
Stejně i pán Ježíš. O něm je taky napsáno, že prošel tím vyučováním Židům, 5. kapitola, ačkoliv byl syn, naučil se poslušnosti tím, co vytrpěl. I dosáhl dokonalosti a stal se všem, kdo ho poslouchají, původcem záchrany. Ačkoliv to byl syn, naučil se poslušnosti tím, co vytrpěl. A stejně pán Ježíš i učedníkům řekl, Lukáš 22. kapitola, 28. verš, vy jste ti, kdo se mnou v mých zkouškách vytrvali a já vám uděluji království, jako je můj otec udělil mě. A pán Bůh pro nás má stejný způsob vyučování, ale i ten výsledek je potom stejný a to je Boží království, to je Boží vláda v našem životě. Takže když procházíme nějakým trápením, nějakýma těžkostma a zdá se nám, že pán Bůh mlčí, že nám neodpovídá, chci vás pozbudit v tom, pán Bůh pracuje na vašem charakteru. Pán Bůh pracuje na nás. A to je důležitá Boží škola. Bohu velice záleží na stavu našeho srdce. Víc než na nějakých okolnostech. A jestliže chceme dosáhnout některá ta Boží zaslíbení, tak musíme mít obojí to, co jsem tady zmiňoval, víru, to je ta aktivní složka, a trpělivost, to je ten pasivní postoj. A v podstatě to vede k tomu, že Bůh nás vyučuje. A poslední věc, o které chci tady mluvit, kterou potřebujeme k tomu, abychom byli vyučováni Bohem, je společenství. Je společné shromažďování. Prosím, dávejte teď dobrý pozor. Existují některá Boží požehnání, na které nedosáhnete sami. Já sám jako jedinec na některá Boží požehnání nemohu dosáhnout. A týká se to i určitého vyučování, když nás Bůh proměňuje, když s námi Bůh jedná. V epištole Židům je napsáno, Židům 10:24, buďme pozorní jedni k druhým, abychom se rozněcovali v lásce a dobrých skutcích. Nezanedbávejme své společné shromažďování, jak mají někteří ve zvyku, nýbrž pozbuzujme se a to tím více, čím více vidíte, že se ten den přibližuje. Neboť jestliže dobrovolně hřešíme, poté co jsme přijali jasné poznání pravdy, nezůstává již více oběť za hříchy, nýbrž jakési hrozné očekávání soudu a žár ohně, který bude stravovat odpůrce. Tady je důležitá zásada, pokud chceme, aby nás Bůh vyučoval, potřebujeme církev. Potřebujeme společné shromažďování pro náš duchovní růst. To je něco, co někteří lidé podceňují, někteří křesťané. Já osobně vidím, že pro zdravý duchovní růst potřebujeme takové dva hlavní typy shromáždění. Jednak takové nějaké úzké společenství, nějakou skupinku, kde se můžeme sdílet, kde se můžeme modlit a přijímat nějaké vyučování. A potom takový druhý typ, takové slavnosti shromáždění, nějaké takové větší, jako je třeba toto, kde není až tak osobní obecenství, ale prostě můžeme chválit Boha a uctívat a slyšet kázání, slyšet Boží slovo. Důležité je, abychom tomu rozuměli, že Bůh s námi nejedná jenom jako s jedinci. Nestačí jenom to, že prostě já a můj pán, já mám svoji víru a už nikoho nepotřebuji. Pán Bůh s námi jedná i především jako s tělem. Je? Apoštol Pavel k Efeským píše Efeským 4. kapitola, že pán Bůh dal apoštoly, proroky a různé služebnosti, aby vybudoval tělo Kristovo. A potom tam dává příklad, že vlastně to tělo Kristovo je spojené vazy, klouby. A z něho celé tělo spojované, držené pohromadě pomocí každého kloubu podpory, která je podle činnosti míry v jedné každé části, bere výživu pro svůj růst ke svému budování v lásce. Skrz ty klouby, skrz ty spoje vlastně proudí výživa do celého těla. A Pavel v podstatě ty klouby znázorňují naše vztahy. A když jsou vztahy v pořádku, výživa může proudit do celého těla. Když vztahy nejsou v pořádku, tak prostě se někam výživa nedostane.
to Boží zaopatření se nedostane tam, kam by mělo, a týká se to například i třeba nějakého vyučování. Prostě nějaký úd potom může trpět nedostatkem. A to je důležité, abychom tohle tomu rozuměli. Prostě potřebují církev. Potřebují ostatní věřící, i když ne vždycky to bývá takové nějaké příjemné. Ale právě i v tom je to Boží vyučování. Když křesťané někdy jsou na sebe nepříjemní, tak se musíme, z toho vyplývá, že se musíme něco učit. Skutečně je to velice důležité, aby každý křesťan byl zapojený do církve a abychom se v tom nemýlili. Potřebuji prostě to velké shromáždění, potřebuji nějaké to úzké obecenství, a abych mohl přijímat to vyučování, přijímat to požehnání, abych to mohl taky dávat. A přitom, když sloužím, když dávám, tak mě Bůh taky vyučuje. A je to důležité, pokud, a to už je taková poslední věc, kterou chci tady zdůraznit, pokud se vám naskytne příležitost nějaké služby, a právě třeba nějaké malé, bezvýznamné, v lidských očích prostě jsou často ty věci bezvýznamné, chopte se toho. Protože je to příležitost, jak se můžete nechat vyučovat Bohem. A no, prostě běžte za vedoucím, nabídněte své služby, běžte tamhle za Davidem, který tady inzeroval na začátku, a prostě hledejte to, jak sloužit. A to je důležitá věc, abychom to pochopili. Duch svatý je duchem služebnosti. A my potřebujeme mít srdce služebníka, jako má on. To je oblast, kde nás Duch svatý bude velice rád a ochotně vyučovat. Takže to je vše, co jsem chtěl dneska tady říct. Důvod, proč kážeme a vyučujeme Boží slovo, to poslední slovo, snad se mi podaří, když tak můžeš mi tam, nějak mi to nefunguje, už. To je vlastně shrnutí celého kázání. To je důvod, proč vyučujeme Boží slovo. Veškeré písmo je vdechnuté Bohem a je užitečné k učení, k usvědčování, k napravování, k výchově ve spravedlnosti, aby Boží člověk byl takový, jaký má být, důkladně vystrojený ke každému dobrému skutku. To je smysl kázání, vyučování. Prostě, aby nás Bůh vyučoval, aby s námi jednal, abychom prostě byli takový, jaký máme být, jaký nás Bůh chce mít. A abychom mohli vstoupit do toho Božího povolání, abychom naplnili Boží vůli pro náš život. Já věřím tomu, že každý z vás má Boží povolání. Pán Bůh s každým z vás má svoje úmysly, svoje záměry a potřebujeme se k tomu být vyučení. Takže krátce zopakuji, co pro to můžeme udělat my. Co pro to můžeme udělat my, co Bůh požaduje, aby nás vyučoval. Potřebujeme být poddajní, poslušní. Potřebujeme mít pokoru a bázeň před Bohem. Potřebujeme být vytrvalí a trpěliví. A Bůh požaduje i naši aktivní účast na společenství církve. Takže kdo chcete být vyučováni Bohem, kdo chcete setrvat v tom učednickém poměru nebo do něj vstoupit, chci se za vás teď modlit. Můžete si položit ruku na srdce a modlit se za to, aby Pán Bůh s váma jednal, aby nás Pán Bůh uváděl do těch svých požehnání, do toho svého vyučování. Pane Ježíši, já ti děkuju teď za každého, kdo tady je rozhodnutý tobě sloužit. Kdo je rozhodnutý následovat tebe, být tvým učedníkem. Já tě prosím, Pane, o to, aby si položil ruku na jeho srdce. Já tě prosím, Pane, aby si dal svoje pomazání Ducha svatého,
do života každého, kdo tohleto rozhodnutí v sobě má. Já tě prosím o to, aby si dával tvoje vyučování, aby si prováděl všema těma situacema životníma. Pane, prosím tě o to, aby si uvolnil to tvoje vyučování, tu tvoji moc do našich životů. Amen. Takže ať vám Pán Bůh žehná a ať dobře sloužíte.